Lada Pejchalová je další limitářkou pro Berlín, když ve výšce zapsala 190 cm, tak jaká to byla soutěž? Tak zpočátku jsem moc nevěřila, že budu skákat hodně, protože mi nebylo úplně dobře, ale pak postupem času, i jak postupovali ostatní závodnice, tak se to hodně rozeskákalo, bylo to super. Co se změnilo u vás? Vy jste říkala, že budete ráda, že skočíte základ a nakonec to dopadlo takhle? Nevím, no, tak asi jsem taky byla vyhecovaná, protože Nikola Strachová nakonec skočila i 184, což taky pomůže v tom závodě, takže asi to bylo i tím. Ta rozdílová výška těch 190 cm, to na začátku vypadalo, že z ní máte poměrně velký respekt. Tak já jsem naposled tuto výšku skočila před 2 lety a pořád jsem se nemohla nějak dostat přes ní a tak prostě bylo to vyrovnání osobáku, tak jsem z toho měla trošku strach, ale podařilo se. Před 2 lety šlo také o limit na mistrovství Evropy, tehdy do Amsterdamu, ale vy jste to skočila těsně po uzávěrce, tak měla jste to v hlavě? Upřímně mě to ani nenapadlo, takže ne. Ale já už hlavně mám limit skočený z haly, 189, takže o to mě tolik nešlo. Jaká teď bude vaše další příprava nejen na Evropu? Tak já teďka hlavně chci odmaturovat úspěšně a příští týden mám ještě závody v Německu ve Weinheimu a potom až někdy v půlce června a jinak mezi tím budu nějak trénovat a uvidíme. Děkuju moc a gratulace.